když se ten nový takzvaný železný oř splašil, John Jameson v pohodě dosnídal. A pak vzal věci do svých rukou. Konec konců měl ten vzácný náklad dost rád. V klidu propustil stroj vůdce, čehož v zápětí trpce litoval. Obětavě zachránil svou whisky. A železného oře nechal klidně plavat. Shodou okolností tak zachránil Irsko před pruskou invazí roku 1807. Proto také o žádné pruské invazi roku 1807 nikdo nikdy neslyšel.